Tak, tady jsme to teďka vzali od Mariánského náměstí, takže vpravo máme Telekom nebo O2. Směrem doleva bychom jeli na Porubu, směrem doprava bychom jeli na centrum do Ostravy. A my projíždíme rovně. Takže momentálně jsme na Mariánském náměstí a jedeme k úřadu Mariánské hory. Také můžeme to vzít, že jedeme směrem ke kostelu v Mariánských horách. Ještě bych dodal, že jedeme směrem ke Kauflandu v Mariánských horách, směrem na Mariánsko-horskou. Takže asi tímhletím směrem. Takže za chviličku budeme přijíždět, po levé straně budeme mít Mariánské hory úřad, tuším městský úřad Mariánských hor. Obřadní síň, tady nápis a dáme se doprava na sídliště na ulici U Dvoru. Tady pomalinku, protože ulice je po zimě rozbitá. Přijíždíme na sídliště, pojedeme z Kopečka, u Modrého panelového domu se dáme doprava do dětské zóny, takže opatrně, bacha na parkování, dávají tady zrovna listečky za stěrače a teď u zeleného paneláku doprava. A už jsme skoro na místě. Takže béžový panelák, přízemí panelového domu, vstup od hlavních dveří doleva, je tam naše masérna a tam už na vás budeme čekat.